zkusím ještě jednou cigána, když jsem v tom. Zkusím ještě jednoho. Čekej. Práce v zahraničních městech. Jsme 5 lidí, více dle potřeby. Jo, poptáváme, kámo, tak počkej, dáme ještě jednou tunel, ty vole. Práce v hale, čištění úkolové práce, demoliční, likvidační práce, pomocné práce, kopání všeho druhu, kabelu, ty píčo, tohle potřebujem. Kámo, tak dáme ještě jednou tunel. To jsem dělal, Jiříku, ty vole, to si tady asi nebyl, kámo, to bylo nejlepší dneska. Jsme volali na psa, ty vole, dělal jsem Nguyena a paní byla naprosto dokonalá, tve, ta úplně, jsme tady pištěli, ty vole. To si zmeškal, to bylo libový, ty vole. 1000 na hodinu, řekni třeba 300. Já si myslím, že 300 je ale málo, Sandokane, ne? Jako reálně tady ty dělníci, kámo, fakt dělají, ty vole, za hodně, teď vole, třeba instalatéři, kámo, mají, ty vole, 500, 600 i 700 klidně, jako si říkají. Ono jako ty vole, reálně si říkám, jako 1000 je samozřejmě už dost, jo, ale 300 mi přijde hrozně málo. No, 300 je fakt málo dneska. Akor na takovouhle práci, že jo, ty vole, to je jako přesně 700, 800 i dál, takže když jdeš jako litr, tak to není úplně až tak mega přehnaný, ale je to jako, je to dobrý peníz. Ono fakt dneska, ty vole, ono fakt dneska, kámo, to šlo úplně nahoru, no. No jo, je to fakt, ty vole, 3 kila fakt je úplně jako mega málo pro tady ty. Každý, kámo, v úzovkách jako blbej, vole, instalatér, elektrikář, já nevím cokoliv, tak má dneska třeba 600 na hodinu, to je fakt úplně mazec, ty vole. Takže ty vole, jako... No a ještě jestli mají třeba jako bagr a jestli mají nějaký takovýhle jako nástroje na to, tak to je fakt jako klidně ten litr, ty vole, to úplně v pohodě. Takže počkej, tak to dáme. Ano? Dobrý den, tady Jiří Veselský u telefonu, firma Sandokan Building. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem našel inzerát, že scháníte nějaké práce takhle na nějaký třeba různý bourání a pomocný ano, práce. Ano. Helejte ano. Se, já mám tady takovou věc, protože my jsme dostali tady dotace od Evropské unie a bude se tady na pár měsíců stavět takový velký projekt v Praze. Začíná to teda v Praze. A je to prosím vás, bude se stavět tunel podzemní. Jo. A potřebujeme co nejvíc dělníků, jo? Scháníme co nejvíc dělníků, je to velice není dobře. Není problém, já mám 20 lidí. 20 lidí, to by bylo úplně ideální, to by bylo úplně ideální. My právě budeme stavět tunel, je to třeba ale klidně jako na půl roku to může být, jo? Ta práce, jo? Je to opravdu... Když se domluvíme na ceně, pane, heleďte se. Není problém. Úplně v pohodě, protože my to máme, říkám, máme tam vlastně grant od Evropské unie a ano. Je to vlastně velice dobře placený, jo. Jde o to, že ten tunel povede z Prahy až do thajského Bangkoku, jo. Oni to dělají pro ty rychlovlaky Shinkanseny, jo. A vlastně je to... Děláte srandu, že jo? ne, opravdu, teď si nedělám srandu, je to opravdu, oni to chtějí propojit právě takhle Asii s Evropou, my jsme na to dostali obrovskou zakázku, proto teďkon takhle obvoláváme prostě co nejvíc lidí. A jde o to, že je to kolem 1000 korun na hodinu placený a plus je tam i ubytování, jo, to znamená, samozřejmě vy jak budete kopat potom dál, jde to, že jo, samozřejmě na Slovensko potom, Ukrajina a tak dále, jo? Je to Bangladéš, Pakistán a tohle pak až do toho... A kdy tam je nástup? Helejte se, bylo by to třeba za dva, za tři týdny by to mělo začít bude celý. Bude to platit, normálně výplaty jsou po týdnu, každý týden. A jde o to, že tedy vy tam potom máte v každém tom městě, kde jste, tak máte hotel zaplacený i jídlo.
Jo, je to i s jídlem, i s hotelem. A to je bomba. To je bomba právě, je to opravdu jako, je to super nabídka. A vlastně jsou tam i samozřejmě potom, až budete v té Ázii, tam jsme dostali na to, ale to je až za dlouho, to je až za ten třeba půl rok, tak tam jsou třeba i k tomu pro chlapy, jakoby oni tam, že Aziati jsou tady na to trošku jakoby vyšinutý, jak se říká, tak jsou tam třeba i jako zdarma normálně jako společnice na večer, když by jako chlapy měli zájem, byli by unavený, oni nám to tam nabídli, jo. Oni nám to tam nabídli, je to v té smlouvě napsaný, normálně prostě asijský, jo jo, asijský normálně jakoby ženy jsou tam k dispozici, no mají pro chlapy, jo, takže... A protože... budeme mít objednávku všechno na tu práci? Jasně, to je normálně objednávka, jasně, to je normálně úplně ofiko, objednávka, jo, takže... To je normálně ve smlouvě. Bude v té objednávce napsané, jo, platba týdně. Ano, tak... ano, to se všechno domluvíme, no. Platba týdně normálně. Ano. Úplně prostě na jistotu, jo, takže... Tak, pane, jestli to říkáte, jak to říkáte, tak super, jsme, budeme jedna ruka. To, jasně, no, my toho, právě... My... 30 lidí tam dám. No, jestli byste měl 30 ideálně, protože my scháníme třeba kolem jako 70-80 lidí, jo, takže máme ještě no. Opravdu jako, že ten projekt je fakt obrovský. Opravdu, pane. Jo. Že tam potřebujete 30 lidí, já je tam dotlačím. No to by bylo úplně super, to by bylo úplně skvělý, protože opravdu ještě budeme muset obvolávat další, máme tam fakt jako 70 až 80 pozic, jo. Takže jako opravdu, co jediný co potom to, tak tam vlastně to, tak tam v jednom místě se to jakoby bude jakoby kopat hodně do hloubky, protože tam se vlastně to kope pod Uralem, jo, a tam se musíme podkopat hodně do hloubky. A tam už může být trošku větší vedro, jakoby samozřejmě v tom tunelu, ale tam samozřejmě bude klimatizace, budeme se tam snažit dělat nějaký ty, protože ono je to už třeba jenom 500 metrů od zemského jádra, jo, takže tam musíme být hodně jako opatrný, ale to se zvládne samozřejmě, my tam máme geology, geostatiky prostě a všechno, jo, takže... To se může aj zasypat, že? No, samozřejmě, jako je tam to riziko, no, proto je to samozřejmě dobře placený, no. Samozřejmě můžete tam jakoby zakukat, to se stát může, jo, ale předpokládám, jako, že mělo by to být všechno v pohodě, jo. Takže říkám, to je jako, to je v klidu. Jo, jde o to, že proto oni tam potom v té Ázii, protože až budete kopat jakoby v té Ázii, tak tam už je, tam je horko. Já nevím, jestli jste byl někdy v Ázii, někde v asijské zemi. Nebyl. Tam je hrozný horko, jo, tam je třeba kolem 40 stupňů každý den, takže tam jsou ještě příplatky, tam se už jakoby platí 1500 korun na den, plus právě proto jsou tam i ty společnice, protože oni to Aziati takhle mají, tam je to běžný, jo, že normálně v práci dostávají třeba takhle jakoby normálně gejši nebo prostitutky zdarma, protože oni jsou chlapi potom unavený i z toho horka, jo, takže je tam velký přísun tekutin musí být a prostě můžou si večer vrznout, když budou chtít, jo, ale je to... je to dobrovolný samozřejmě, nemusí to přijímat, jo. Jasné, oni to přijmou rádi, oni budou chtít. No, tak to si myslím, jaký chlap by to odmítnul, že jo, když je to ještě zadarmo v ceně. Ale tam je třeba nějaké povolení, vízum nebo něco, ne? Ty jo, to se všechno zařídí, to my vám zařídíme, stačí na to jenom občanka a to my vám víza zařídíme, je to samozřejmě placený, saky, jako by to, takže to je úplně v pohodě. Tam jsou docela jednoduchý víza, takže to je úplně v pohodě, to se dá jakoby zařídit v klidu a to uděláme, no. Takže tohle to je, jako je opravdu dobrý, si myslím, ta nabídka. Kdybyste sehnal 30 lidí, tak by to bylo úplně dokonalý. To by bylo fakt dokonalý. Budu se snažit. Takže jako... Hej, nestojte tam, běžte tam, běžte dovnitř. No? I don't care. Jo, já jenom lidi mám práci. To je dobře, jen takhle se mi to líbí, tohle potřebujeme. Běžte dolů. Běžte dolů. Tak je vem, ne? Já se můžu v pohodě, seřvěte tam, tohle já přesně potřebuji, takovýhle přístup, tohle já přesně potřebuji, tohle miluju. Jo, no to miluju, tohle to přesně my potřebujeme i na stavbě potom. Dobrý, super, tak jo, já budu vám volat, jo? Dobře, zavoláme si, určitě budu se těšit. Díky. Taky, naschle, Jackere. Naschle. Já se poseru, ty vole. Ach jo, ty vole. Jak je tam šel jebat, ty vole. Nabízím, hledáme.
Scháním brigádu jako uklízečka, svoji práci, ale hodil by si něco bokem na pár hodinek, třeba o víkendu, pojď mi, Magdalena, super. Magdi, 737, 097, 887. Počkej, ona je Rychnova na Kněžnou, tak jsme taky z Rychnova. Bude ideální. Dobrý den, Dan Strejček u telefonu. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem našel na Bazoši inzerát, že scháníte brigádu jako uklízečka, jestli je to ještě aktuální. Ano, ale záleží, odkud jste. My jsme právě z Rychnovna na Kněžnou, jako vy, právě, takže nás to právě zaujalo. Ano, super, ale já to mám fakt jenom na pár hodinek, bych to potřebovala. Jo, to by nebyl problém. A vy jste na tom jakoby jak časově, spíš byste jako dopoledne nebo odpoledne? No, spíš dopoledne bych to, protože já mám zase dceru ve školce a potřebuji, já jsem z Rokytnice právě a potřebuji ve 4 hodiny vyzvedávat ze školky. To by bylo Jsem ve svojí práci, jsem 2 hodiny, necelý 2 hodiny, od nějakých 8 do 10 a od té doby mám čas. No tak to by bylo úplně ideální, to je přesně časově pro nás. Takhle, já mám pro vás nabídku, ale samozřejmě nevím, jak jste na tom takhle s tím, ale je to velice dobře placený. Akorát je to tedy, prosím vás, jakoby... Je to jakoby v nevěstinci, jo? A jo, jestli mi rozumíte prostě, jo? Ale je to normálně úklid, ne, je to prostě normální úklid, jo? Ale je to 1000 korun na hodinu, jo? Je to samozřejmě velice dobře placeno, protože je to samozřejmě prostě jako, jo, jako v bordelu, jo? Ale je to prostě, uklízí se normálně jako tam prostě lobby, že jo? Jako pokud tam budu jenom uklízet, tak mi je úplně jedno. Jo, ne, nepotřebujeme nic víc, je to jenom úklid, je to opravdu jenom úklid, nebo úklid prostě vždycky vytřít podlahu v pokojích, že jo? Vyměnit koš a takovýhle tady ty prostě, jo? Tam jde, je to samozřejmě dobře placený, protože tam jde o to, že samozřejmě jsou tam takový, že jo, takový ty podmínky, jo, že občas třeba v koši je kondom. Jo, je tam prostě, jo, nebo jo, může tak jako rukavice. A no, rukavice, to všechno jde, máme, to my tady i máme, jakoby samozřejmě k dispozici, jo. Uh-huh. A je to prostě, jakoby, jo, občas tam prostě třeba někde nastříkaná mrdina, jo, chápete, ale... Jo, v pohodě. Jo, takže prostě to se musí potom jako, no jasně, to se musí, že jo, utřít, ale jako jinak je to prostě, zase je to dobře placený, jo. Takže, jinak samozřejmě, pokud byste jako, vy jste asi mladá, podle hlasu, není to samozřejmě nutnost, to říkám to, jo, ale mohla byste klidně si jako i jako brigádně zaskočit, i kdybyste chtěla jako, rozumíte mi, jo, jakože si vydělat. Ne, to určitě ne. To ne, jo, to ne, jo, to ne. To určitě jo. Ne, od toho mě vynechte, jo. Půjdu, ale tohle to jasně, ne, tak mě napadlo, že tam jsou samozřejmě ty peníze úplně, tam už to třeba 5-7 tisíc na hodinu, jo. 5 000 korun na hodinu stačí, jako. Jo, takhle, dobře, jste skromná, to se mi líbí teda. No. Jo, ale říkám, no, takže jenom také ten úklid, prostě tam jsou jenom, jo, vyloženě záchody občas. Jasný, a ještě jsem se jenom chtěla zeptat, na kolik hodin to tak asi je, jako. Helejte se podle vašich možností, říkám, no, takže jako, my to, právě, že tam se většinou končí ty směny takhle kolem tý 9., 10. Ráno, že zákazníci potom odchází, takže tam by to bylo právě ideální a potom je to nějak do odpoledne podle vašich časových možností. Samozřejmě jde o to, kolik tam bude zrovna zákazníků, jako kolik tam lidí přijde mrdat, jo. Jasný, takže když budu potřebovat odejít ve 2, tak můžu... Jo. Akorát si napíšu hodiny, jo. Přesně, tam si napíšete hodiny, kolik se tam jakoby byla prostě a tohle to je úplně v pohodě, jo, takže... Takže... A se smlouvou by to bylo jak? Se smlouvou klik... Jako zaměstnaná jako invalidní důchodce prvního stupně. Aha. Takže tohle bych potřebovala něco jako brigošku. To můžeme klidně udělat jako brigošku, to není problém, to by nebyl problém, to se může klidně napsat jako brigáda prostě. Akorát my tady máme potom takovou věc, že se musí tam do té jako do té smlouvy napsat vlastně nějaká ta... Název té činnosti prostě, jo, jenom jakože, aby to bylo ofiko, takže bychom tam třeba napsali prostě, jo, že na tu brigádu se to samozřejmě musí psát trochu jinak než na HPP, takže tam by se napsalo prostě třeba, já nevím, prostě stíračka, spermatu, nebo jo, tam se nesmí napsat prostě uklízečka, jo, tam ono to je ošetřený zákonem, jo. Takže... No, tak jako to už je jenom brigádnická smlouva, to už je... No, jasně, no, jasně, no. Dobrý den, Demeteru telefonu, prosím. Ano, dobrý den, já jsem Meškaný Hovor. Jo, dobrý den, pane, prosím vás, já jsem vám volal na ten rozvoz balíků, jsem se chtěl zeptat, našel jsem na Bazoši, jestli máte ještě místo. No, ano, máme ještě místo.
No to jsi nějakou práci dělal? Dělal jsem dvakrát, už jsem takhle dělal. V Praze jsem a dělal jsem právě jako na poště a potom ještě taky jako pro jednu firmu. Takže mám zkušenosti pro DPDčko. Pro DPDčko právě. Takže právě bych sem chtěl taky, akorát oni mě jako vyhodili z té poslední práce a teď už rok nemám, no tak scháním něco. Jasný. Klidně se možná domluvit zítra na pohovor. Já už tady dneska bohužel nebudu u kalendáře, takže bychom si zavolali zítra nějak ráno. Jaj, no v kolik, pane, tak nějak, jako to bychom mohli. Ne, 9 zavolejte. 9, dobře, tak já zavolám v 9 a chtěl jsem stát, nevadí, jako vy tam chcete taky nějak jako trestní rejstřík nebo tohle? Ano. Jaj. Nemohli bychom se nějak domluvit. Na če? No, jakože jsem vám ho dal, rozumíte, ne? Jo, rozumím. No, mám tam prostě nějaký ten menší zápis. On to položil. Prej, rozumím, vole, položil to. Píčo, taky dobrý kutloch, ty vole. Skokan. Extrém ty byty, co? To je mazec. Počkej, zkusíme to. Zkusíme to. Jako za 16 takovýhle hnus, ty píčo, ještě v Příbrami, ty vole. Dobrý den, Tomáš Elzinka u telefonu. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem našel na Bazoši ten inzerát na pronájem toho apartmánu jestli je to ještě aktuální? No, určitě. To by bylo super, helejte se. Tam je to teda, jste říkal, to je to svaté pole? Mhm. Jo, to by bylo úplně úžasný. A cena teda je 16 000 nějak, jo, teda za celý ten. Jo, za ten měsíc. A vy byste chtěl jako apartmán jako firemní nebo jako soukromá? No, spíš právě jako firemní. Spíš jako firemní právě. Jestli by to šlo... Já nejsem plátce DPH, ale... Prosím? Že nejsem plátce DPH, ale... Jo, takhle, tak to nevadí, tak to bychom nějak mohli jakoby asi vyřešit, jako to by se nějak dalo udělat, jako nebo klidně to napsat jako na osobní, to je jako jedno, ale takhle my bychom to měli jakoby od firmy vlastně, protože takhle, já jsem se chtěl zeptat, jestli by bylo možný, jo, my totiž klidně bychom byli schopní pár tisíc připlatit, jo, měsíčně, to není vůbec problém, peníze nějak jako neto, ale my to potřebujeme právě tam někde kolem toho svatého pole, tam je toho hodně málo a my, jestli by to bylo možný, jakoby my tam jako třeba občas něco jako natáčet, jo, tam máme jakoby právě jakoby firmu a potřeba bys nám třeba něco natočit, prostě máme kamery a tohle, jo, jestli by to jako nevadilo. No, jako natáčet, co chcete přímo? No, jakoby jsou to taky jako filmy, jo, prostě filmy prostě, jako prostě, chápete, ne, jakože pro dospělí. Nechápu, tak mi pošlete nějakou vizitku do mailu, abych pochopil, co vlastně děláte a jako... Jasně. Jako takhle po telefonu, já jsem na úřadě, takže já teďka s vámi nemůžu mluvit. Jo, takhle, já takhle. Ale... No je to prostě péčko, je to prostě normálně jako péčko, jo, a že... by se vám klidně připlatili třeba i jako až... A, tak to ne, tak 30, to se nezlobte. 30 tisíc měsíčně? Ne. Nedal byste? To se nezlobte, nezlobte. Jo, se, takhle, tak to je. Ale v tomhle tom nevidím zrovna perspektivu. Perspektiva v tom samozřejmě není, ale jsou v tom dobrý peníze, jo? Třeba 40 měsíčně? Ale charakter dělá taky člověka. To je pravda, to máte pravdu, no. Ne, tak tam by tak si... To se nezlobte. Tak to ne, tak to je škoda. Jenom, že by tam třeba jako dvakrát týdně třeba zaprcali, to ne, jo. Jasný. Jasan. Tak jo, v pohodě, tak se nic neděje. Taky, naschanou. Naschanou. 3,8, zlatá hvězda.
My phone, dobrý. Gorazdova, ty vete na Novém Městě, jo, ty pičo, to je v centru. Tak pojď, 222, 523, 018. Dobrý den, tady Dominik Lindenthal, hygienická stanice Praha. Dovolal jsem se, prosím vás, do restaurace Zlatá hvězda v Gorazdově ulici. To je čínský restaurace. No, Zlatá hvězda. Jo, a chtěl jsem, potřebuji se zeptat, tady Dominik Lindenthal, hygienická stanice. Já jsem se chtěl zeptat, vy tam vaříte, máte tam kung pao? Kuzice kung pao? No. No mám, kuzice kung pao. Máš, jo. A takhle, my tady máme totiž, prosím vás, já volám, víte, co to je hygienická stanice? Ještě malé momy, jo? Jo. Ne, jo. Ne, počkej, počkej. Ne. Jo. Haló? No? Nihao? Poslouchejte. Jo? Jste tady? Natali? Jo, ne Natali, říkám, jste tady? No, ty přijdu obědne, já teďka málo lidí. No počkej, já volám hygienická stanice tady. Policie tady. Policie tady u telefonu. Aha, kde? No tady, já. Já, policie. Jo, ty policie. Já jo? Jsem, ano, tak. Aha. A poslouchej. My tady máme stížnost na vaše restaurace, jo. Že vy tam prodáváte psí maso, Bernardína, místo kuřecího. Kuřecího, já kuřecí kung pao nebo taky. No, kuřecí kung pao a že tam není kuřecí, ale pes. Hav pes je tam, Bernardín místo toho. Jo, jaký nebo jaký? No, jaký a chci se tady, vy dáváte hodně koření, hodně sojový vomáčky na toho Bernardína? To je zelí, jo? Zelí a mléky a hlášky. Aha, a ten Bernardín je teda čerstvý, je to čerstvý, jo, ten Bernardín? Ano, to je na čerstvý. Jo, vy to tam normálně jakoby zaříznete a je to prostě všechno, to Bernardíní maso je čerstvý. Ano, dobrý den. Dobrý den. Můžu prosím vás, já tady Dominik Lindenthal u telefonu, hygienická stanice Praha. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, my tady máme, prosím vás, přišel nám e-mailem stížnost u vaší restaurace, chceme to jenom prověřit v rychlosti, že se u vás vyskytlo v jídle kung pao, že se tam vyskytlo jakoby psí maso místo kuřecího. Jo. Jo, jestli je to možný, že tam taky máte občas jakoby třeba jako čerství, máte to jako čerství to maso psí? Ano. Jo. To je čerstvé maso. To je čerstvé maso, takže to je normálně, jakoby ten Bernardín, to je opravdu, není to jako nějaký starý nebo tohle? Ano, to není, jako... Jo, OK. A vy to teda hodně okořeníte toho Bernardína a potom tam je nějaká zelenina k tomu a takhle, jo? Ano. Jo, takže vlastně jsou, zákazníci jsou spokojení. Aha. Jo. A nešla bys na rande někdy? Na rande? No. Máš kluka? Ne. Nemáš, no, tak vidíš. Tak nezajdem někdy? Ne. OK, no tak nic, no. Tak škoda. Jo. Tak díky. Jo, ahoj. Jako málo, hele, tady. Ty pič, hele, a ten má, hele. Tak to mi pojď, ty vole. Slezská, no jo, pojď. 6. 6, 9, 7. Ahem.
Haló? Haló? Dobrý den, tady Martin Ušounšebek, Úřad pro kontrolu asijských večerek. Já jsem se tě zeptat, dovolal jsem se do minimarketu Slezská ulice Vinohrady. Ano? Jo? Poslouchejte, jo? My jsme Úřad pro kontrolu asijských večerek a my máme podezření, že tam pěstujete konopí vzadu místo skladu, že tam máte trávu, hulení. Trávu? Trávu, no, trávu. Ve skladu, jak máte sklad, tak tam, že prej je nějaký smrad hrozně, jakoby, jak když tam prostě je nějaký skéro. Že tam pěstujete prostě konopí. Je to možný? Já nerozumím. Nerozumím. No, že tam máte pěstírnu konopí. Jo, a my to potřebujeme zjistit. Potřebujeme udělat u vás kontrolu. Jo. Jo. Máte rohlíky? Ano. Rohlík. A kolik stojí jeden rohlík? 3 koruny. 3 koruny, no. To by odpovídalo. To je prostě hrozně drahý, protože dneska je prostě norma... 2 koruny musí stát rohlík, to je předražený. Jo? A my to tady musíme napsat prostě do reportu a budeme tu vaší, ten minimarket muset zavřít. Jo? Chápete to? Nerozumím. Nerozumím. A vy jste odkaď? Vietnam? Ano. Vietnam. A to je... Ho Chi Minh nebo Hanoj? Hanoj? Hanoj, Hanoj. Hanoj. Xin chào. No tak dobrý, tak to je všechno, tak je všechno v pořádku, jo? Tak dobrý, díky, ahoj. Ten byl úplně mimo, ty vole. Ten vůbec nevěděl, kámo. Ten totálně netušil, ty vole, chudák. Ty pičo, ty vole. A nebo naopak věděl moc dobře, ty vole, a dělal blbýho, ty vole.